Takže čau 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 lidi, zase u dalšího dílu se hry Dragon's Age Online. A vítám vás u dalšího dílu, kde budeme konečně půjdeme do Rock Patrolu a vydáme se za Princem Altrierem do tábor odporu. Minulém díle jsme dokončili a zapadli Kalix a v tom díle nabereme další úkoly v tábor odporu, takže bychom mohli zabít konečně troly. Je nás po cestě vždycky házeli na nás hlínu a mlátili i kejmy. Takže tentokrát tady nahoru. To tady ty prdím, protože jsou v černém. Dřív bylo, když to bylo v černém, tak se nezískávali za to zkušenost. Si myslím, takže to nebudu ani zkoušet. A kdyby to fungovalo, tak vlastně bych nezískával, nebo ne, vlastně, kdyby to fungovalo, tak bych získával hrozně málo. Takže to nemá cenu. To mi za to nestojí. Už nechápu, proč tohle je level 21. Tady nevím, jestli jde přeskočit to, ale... No, tak myslím, že to bylo úplně jednoduchý. Koukám. To je to. Tak, super. Třetí městská oblast. Asi z 8. Možná ne, tak to jich bude víc. No, tak tady máme vykřičník pekel na stranu. 27, jo? Tak to už bych měl být v další lokaci. Nemusím říct, takže... Kapitol 2, hurá. Jeskyně Nopsej. Řící pobřeží, teď nás zajímá hlavně vyganou útočiště, no. To bude hrozně těžké. Rock Patrol, mě zajímá hlavně Rock Patrol. Stonekeep. Aha, více než 20 úkolů, dobře. Počkat, tak já zruším toto. Haló. Tegrano útočiště tohle je. To je Tegrano útočiště, hořící pobřeží. A teď potřebuji hlavně udělat ty rokle, no. A to je Tegrano útočiště. Tak, hurá. To je ale liší rozvědky, no. To je mě nezajímají. Takže já udělám... nejdřív prokle trolů. To bych měl mít jako hned rychle, jako co nejrychlejší, protože jako... Linet... Je tam dole, vlastně.
od toho pak to zvěda o toho magu, tak taky potřebujeme příště, když budeme nějaký úkol, tak něho budeme muset vždycky nějaký rukopis nebo něco takového. Jsem si mohl dát třeba toto, ne? Jenom ty klopy, no teda ty klopy, budou někdy příště, ale někdy díl příště, tak. No, takže to je 21 až 20 něco. 25, no jenom. A tu loxe bych mohl udělat taky, no. I s tím. Pak se vrátím proto. Teď to nebudu řešit. Loxe máme taky něco udělat, tak... Když to budu mít hotový, tak se vrátím. A zase cestou, že tam budeme několikrát chodit zase, tak... Až to budu mít zase, tak cestou do loxe zase zabiju pár. Takže budu dělat takové dvě lokace na nás. Čili jsou ty jeskyně loxy, tady dvě. Se potravin. Košile. Dobrá. To je. No, můj počítač neviděl loxej, tyjo, hodně dlouho, ne? Já tady mám ten úkol, tady. Zelený. Pozbírej si v počtu si láhev, tak tady těch listů mám dost, ne? Těch mám minimálně... No 36 mám. Ty šunko. Vedna, no. No. Good. To mám. Hello. Kdy to jde? Tady tu má, ne? Tady někde jde dolů, ne? Porknout, jo. To mám. Locej, locej. To mám, ne? No, to je zpátky. Ještě bych měl udělat
ty bears, ty vole, už jsme za sebou lolka, ty vogo. To je dost jako famous, ne? Jako medvídkovi dávat jméno ty bears, ty jo. To je tady to, co jsou tam zombie bugy, ne? To je nešlo kliknout. Se ještě zkoumá, jestli tam není tam mám nějaký úkol. Teď mám nějaký jako zabít, no. Tadle. Tak to nemáme zabít nějaký jako ty. To je někde boss, ne, nahoře. Aha. To jsem zabil. To je nahoře náhodou, jsem jim to nezapomněl. To by jasno, tak to je ten kult. Ten hajzl tady. Au. Tak to mám. Tak, jdu dolem, protože chci jít do Loxej, tak cestou, že? Chci usnadním cestu. Další ten, ne? Trh. No. Už jenom jeden. Bych neřekl, že? Aha. Tak nic. Ten motor je jako k ničemu, no. Za tu dobu bych dal větší damage, než on ten meteor doletí na zem. Takže rok letru asi mám hotový, myslím. Jako všechny bosse jsem udělal, že jo, a pozbíral co. Jo, tři, jedna. Sestru. Jo, takže vím, kam mám jít. Že tam dolů, tam kde jsem byl minulé. A po vouci. Ještě bych mohl stihnout pak jít do King Shillu, dělat tu alchymii. Ty bers mám. Teď musím jít sem. To mám.
to mám. Já bych mohl jen tak jako jít třeba si zabít Arachnu, ne? Pro nic za nic, že? Takže to bych mohl udělat až pak to, ne? To by měl být hlavní díl o Lejskyni Roxy a Rocket Road. Bych měl jít jakoby podle levu postupně. Zabít Arachnu. Když se nabombuju pro příště. 9. To je jenom útočiště, no. Toto je taky jenom útočiště. Tady mám další dva předměty, teda dva, no předmět to je, ale... Takže Arachnou útočiště. No a pak bude Conchil, Kingshill, nebo Kingshill podle mě, ale je to Kingshill. Takže Kingshill to znamená úplně něco jiného než Kingshill. Nasrat, nasrat, ty tady je hodně. Asi ho nebudu dávat, protože vidět, že Bernocha jsem nedal ani náhodou i na normální. To na první pokus. Takže to jako stačí. A bosí. Tak to si vezmu taky rád. Jo, zasáhne o to. No, teď jako, když dá třeba meteor, jako kritický zásah, tak jako... Tak je to hud. Drahokam. Jsou klenotník totální, ale... Tak já bych mohl tady s krátkou, ne? Která asi... Jo, ale funguje. Že proč nejít s krátkou, když můžu? Tak. Tak a teď... Zkuste si typnout, kolikrát chcípnu, nebo kolikrát mi odejde. Protože většinou za bose vyměním vždycky jeden život. Minimálně, no. To bylo vidět i minulý tom. To mám takhle. Myslím si, mám jenom tu. Tak jdem. Proti mrazu je slabá. Takže ta ledová koule bude dost dobrá, no. Au. Tisíc, jo? Halo? A? Au. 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 Jak je možné, jak to, že je rychlá vola hro?
hrozně moc. Ona je imunní, protože to je boss, jo, takže... Pěkně. Padle. Nazdar. Au. Čas. Padle, sakra. Třeba potřebuji se doregenerovat. Tak to aspoň je výhodný, jako. Víte, jako stačí jenom taktika. A mám jí, no. Tak nemám ještě. Teď už jí mám. Vyní. Arachnin exoskelet. No jo. Tak počkám, musíme se vrátit do Oxej. Tak to teď je to předělaný. Takže... Ta Arachnu jsme mohli vidět normálně věcí jen obce, jako v součásti obce, že to udělali jako zvlášť jako dungeon, jako boss dungeon, jako. Vidíme tady oběť. Máme to. No a příště půjdeme do Hořícího pobřeží. Tam taky strávím hodně dlouho. Jako tam bych to udělal o Hořícího pobřeží a Slonký, no. Kdyby náhodou jsem to stihl. To bych neměl prodávat, když nevím. Že? No. To by mohlo být lepší, jo. Tak. Tak tady uděláme ty úkoly. A vydám se do King Shillu. Protože... Udělat tu alchymii a uděláme pak se podíváme nad rávkami zase. To je vždycky na konec. Tak. Co mám teď udělat? Koupit si lahvičku, ne? Teď nevím jakou. Koup si Petrach z láhev. Co tu ne? Zkombinuj. Co mám zkombinovat, ale... Listy, krev, on mi to možná ukáže. Ahe. Listy. Krev. Takže tu máme lektvár. No.
Já toto když tak budu dělat na kameru. Jo, ale... Tady máme nějaký ten... Takže to by bylo všechno, drávka, my si udělám pak. Takže se mějte a u dalšího dílu budeme do Horecího pobřeží. Takže se těšte. Takže se mějte a už vidíte zatím, čau čau.